Musím přiznat, že můj původní odhad byl takovej, že všechny tyhle vedlejšáky nám zaberou mnohem delší dobu, ale nakonec se ukázalo, že to docela příjemně utíká. Každopádně zdravím 35. části naší Let's Play série na SideQuest Simulator 2015. Opravdu díky moc za všechnu vaši obrovskou podporu a dneska bychom teda měli dokončit všechny vedlejšáky, které jsme si nabrali za posledních několik epizod a příští část už bude konečně pokračování příběhu, jakože nás čeká opravdu kurevsky dobrá hlavní mise. Pěkně brutální, ale to se prakticky v tomhle světě překládá jako kurevsky dobrá. Tak, momentálně teda tady máme rádoby zaklínač, což je jakýsi šarlatán, který tady prcá zdejší dcerušky, takže jakmile tady nějaký odčím a zjistí, že přijde někdo s medailonkem, takhle s tím cinká a pak najednou mu oprcne ve stodole prostě dcerku a ta je těhotná, tak z toho usuzujeme dvě věci. Za prvý, mohl by to být Geralt, protože ten tyhle ty věci samozřejmě na svý mladý kolena dělal, to jako jo. Ovšem, když je oprcnul, tak nebyli těhotný, protože zaklínači jsou neplodný, jenže tadyhle ta z toho začíná mít docela zakulacený břicho a pivní pupek to asi pravděpodobně nebude, takže to vypadá na šarlatána. Co pak to tady bylo? Algulové, paráda? Geralte, ty jsi opravdu muž, ty vole, pár slov, co k tomu víc říct. Tak kde ho máme toho při zdi sráče, a tady ten kokot. Dzięki. W ostatniej chwili zdążyłeś. Jeszcze chwilka, aby mnie ten gul rozpłatał na dzwonka. Właściwie nie powinienem się wtrącać, tylko obserwować tę nieznaną mi sztukę walki. Do jakiej wiedźmińskiej szkoły należałeś? Do cechu ślimaka? Tylko skąd w takim razie masz medalion z głową wilka? Ty jesteś prawdziwym wiedźminem. Tak. Można nas poznać po tym, że nie moczymy spodni na widok marnego gula. Odpowiadaj, skąd masz medalion? Kupiłem od wędrownego handlarza. O nie. Wieśniacy nadchodzą, nie wydaj mnie, błagam! Potwór ubity! O, a co to? Dwóch wiedźminów? Z jednym się umawialiśmy. Potwór był tak rozszalały, że trzeba było na niego aż dwóch wiedźminów. Wasza to sprawa. Tamten pieniędzy nie chciał, więc nie będzie między wami sporu, jak się nagrodą podzielić. Wszystko się zgadza. Ten tu wiedźmin zażądał ponoć tradycyjnej zapłaty, a musicie wiedzieć, że jest jeszcze jedna wiedźmińska zasada. Jaka niby? Że jeśli wiedźmin w jakiejś wiosce towarzysza na pomoc wezwie, to nie może już tam wrócić. Nie dziwota. Wstydno mu. Chodź, Muli. Powiemy naszym, że gul ubity. Bywajcie! Dziękuję. Zejdź mi z oczu. Samozřejmě, normálně bych takovýhleho kundila pásy nechal, ať si ho sedláci vezmou a rozpíchají mu břicho vidlema, ale tohle je prostě takovej čurák, který mu to tady šeredně s tím gulem nevyšlo, že tak projednou jsem se slitoval, když už nic jinýho. Tak jo, tohle byla jenom rychlovka, aby jsme tady mohli vidět, co se tady všechno může dít. Co tu máme dál? Pravda je ve hvězdách. Jo. No tak proč ne, vezmeme to tady takhle, jak mi to přijde na to, akorát že, kurva, tohle je daleko. Já nevím, jestli tam budu mít někde rozcestník, ale vzhledem k tomu, že jsem projížděl tu mapu, abych nabral ty vedlejší úkoly a zakázky, tak myslím, že někde blízko bych měl mít nějaký ten rozcestník, abych se nemusel srát tady takovou dálku. Zálipí, moje oblíbená výzka, sem se vracíme tolikrát, že opravdu, jestli tady bude ještě jeden posranej sidequest, tak to tady přejmenuju na vole sidequest will. Tohle není normální, vole, v zálipí mají víc problémů než v celém Novigradu. Kurva! Tak, kde velno to má být, to by, jo, jasně. A tak to vezmeme, jasně, z panství spadských, tak proč ne, že jo. Tam jsme potkali Leta, není to úplně totálně blízko, ale myslím si, že v té samotné vesničce, kam dorazíme, tak by se tam mělo odhalit rozcestník, takže hej, budeme to brát jako takový průzkum, proto aby jsme si usnadili naše budoucí cesty, jelikož já myslím, že tam někde úplně na východ na mapě, tak tam někde je totiž zakázka něco opravdu velkého, takže se to bude hodit, až tam potom půjdu ulovit nějakou tu lítající kundu. Jakože opravdu velkou, takovou se zubama a podobně. Dark Souls style. Co to tady vidím? Ah, no jasně, tady tyhle ty pole
Moment, já vám to ukážu, to je docela užitečný. Tyhle ty pole, které tady vidíte, všechny tyhle ty čtyři otazníky, plus tadyhle ten, který jsem už odhalil, to jsou všechno nekři. Úplně každý z nich je normálně nekerská díra, takže je dobrý ty díry samozřejmě ucpat. A hlavně tady můžete nafarmit buď ty jejich mutageny, nebo prostě jednoduše alchymistický části těch samotných potvor, pokud potřebujete vyrobit něco. To znamená, že jo, máte tady hromadu nekrů, takže rozflákejte jako nějaký Ku Klux Vietzminský klan. Parádička, končetiny lítá, já si tady vezmu Lupando, protože nikdy nevíte, kdy se... Ono se to docela hodí, jako ty a... Nekery vykopují už na pověřku. No a správně, Geralte, kurva, kdo by to byl řekl, že jo, když se tady objeví takováhle eskadra, že tady někde asi budou mít djouru. No a kým tam hodíme granát s mrdům zasraným, tak baby, pojď. Haha! Přesně do díry. Tak, schválně si vyleze nějaký velký kundolab. A vypadá to, že to mají spočítaný na dobro. Jinak vždycky dobrá věc je, připomínám to znova, možná jsem to říkal, ale jestli ne, tak mě propleskněte čurákem, protože ty vole, to je docela dobrý. Po každý to hnízdo, když ho vyhodíte do vzduchu, jak ho můžete vybrat. A pokud to jsou potom silní, většinou tam vždycky tam bývá glyf nebo podobně. Nebo takhle ne, vždycky, když jste na nízkém levelu, tak ne. Ale takhle okolo tohohle levelu tam po každý najdete nějaký ten glyfík. A potom, když máte větší levely, když to jsou nějaký silnější potvory, tak v těch hnízdách docela dost často najdete i tyhle ty runové kameny, co si můžete zasadit do mečů. A většinou tam jsou třeba i potom slabší, anebo i ty silnější se občas poštěstějí. A ty jsou normálně docela dost drahý. Takový ten silnej runový kámen, tak jeden stojí asi okolo 1000 korun. Takže když pak máte nový meč, který má 3 sloty, tak když si správně vylovíte ty hnízda, tak tím ušetříte 3 litry. No nebo si můžete to samozřejmě koupit, jak říkám, ono na tuhle tu obtížnost zase tolik ty peníze na nic jiného nevyužijete, ale jenom říkám, je to taková rada, že vždycky, když už to hnízdo odpálíte, tak za ty zkušenosti pak zrovna ho i kurva vyberte, protože je škoda to tam nechat, když se ten runový kámen nebo podobně poštěstí. Co to tady zase kurva je? Ty vole, já si tady jedu pro quest a místo toho mít tady hromada nekru, potom nějaký posraný zběhové, to tady toho je. Hlídací pes, o, level 1, dostal kritikál! Jo, oni mě odstřelují, aha, to jsou ale čupky. Do prdele! Ty vole, ono to není moc příjemný, když po vás střílejí ty kuše, protože oni dávají docela poškození, ač se to nezdá. Tak jako, jsou to levely 9, ale když vám tady střelejí vždycky šipku do voka, tak to není úplně moje oblíbená. Kozomrt! S jedním jsem se potkal upřímně, ale já osobně jsem nezdělil ty jeho taktiky na voprckos, ale díky jako za milý pojmenování. Vždycky je super vědět, že když přijedete do nového kraje, tak jste vítaný. Kde je do píči ta... A tady to je. Hledám nějaký místo, kudy se tam dá vyběhnout. Do tady té jejich super cool skrýše. To je něco takový dlouho, kdyby mi bylo 7 a měli bychom někde v lese postavenou ty vole takhle nějakou chásku, kdybychom mohli tady hrát píčoviny. No to by bylo úplně super, to bych vřískal jako svině, kdyby v lese bych našel něco takovýhle, bych tam lezl jako opičák. No fujky. Geralte, občas vážně si říkám, že máš vážně seriózní problémy s tím, jak je porcuješ na sračky. Já chápu, švih je švih, ale ty vole, tohle začíná být extrémní. Tak, 2 meritová ruda, už se hodí. Sice to je na těžký zbroje, takže já to nevyužiju, ale jsou to prakticky prachy v kostce. Nebo teda prachy v rudě doslova. Ještě, že ne prachy v rudovi, protože vážně nechci tahat rudovi něco z konečníku. Dobře. Já viděl jsem nějaký runovej šutr, nějakou pálenku. A další pálenka. Protože pálenky není nikdy dost, speciálně ne ve středověku. No tak jo, to by bylo, to jsme jen tak vymlátili nějaký to ghetto tady po cestě, když už nic jinýho. Moment, jenom mrknu. Co pak to máme? Rytířský pěstnice. Těžká zbroj, teda středně těžká. Mečando. No, nic extra, ale tak hej. Lepší než kamenem do oka. No, nebo šipkou v tomhle tom případě. Ale my teda tady jdeme za jasnovidcem, který... Jak vůbec tenhle ten quest kurva začal? Já myslím, jestli to nebylo někde na nástěnce. Nějaký služby jasnovidce, i když no to nevím, proč by do prdele Geralta něco takového zajímalo. Musí být něco jinačího, si to přečtu, kde mě to zajímá. Kurva, kde to máme? Tady. Hluboko v bažinatých lesích Velenu je oltář u cesty, který vzdává hold jednomu ze zapomenutých bohů. Právě tam Geralt narazil na Aha. To má být... Jo, jasně, ne, to bylo něco, jak jsme dělali s těma kapličkama, nebo jak jsme potkali toho nenažraného boha, nebo...
A to je jedno. Nějak jsme k tomu přišli, někdo nám dal tip, že tu je zdejší jasnovidec, který by nám mohl za peníz říkat... Podívalem se těmě, podej. No nepovídej, pane. Znáš mě? Nie osobiście, ale widywałem cię wiele razy. Mam dar, widzę przyszłość. Twoją także. Spodziewam się, że nie za darmo. Wiele nie zażądam, jakbyście mieli coś do jedzenia. Proszę. Dziękuję, taki dar zasługuje na przepowiednie. No dobra, słucham. Widzę białego wilka, który wchodzi w wieczyste głębiny. Śpiewa hymn szaleństwa i rozpaczy. Wzywa tego, który nie jest umarłym, gdyż umrzeć nie może. To nie przyszłość, już to przeżyłem. A ty pewnie usłyszałeś o tym w jakiejś balladzie. A im jestem starszy, tym bardziej szwankuje moje trzecie oko. Ale gdybyście mi przynieśli smoczy korzeń... To rzadka roślina. Rzadka, ale kiedyś rosła w jaskini na południowy wschód stąd. Zobaczę, co da się zrobić. Drakokorzen! Ty vole! No tak dobře, no. Co tam bude ještě dál, ty vole? Budeme hledat rozmarínek, sedmi krásku, ne, budeme hledat vodníco krásku a podobně, něco takovýhle. A dračí kořen, no dobře tedy. A to bude vzácná rostlina, takže předpokládám, že buď bude zase růst na nějaký prdeli na svahu, kam se já budu muset vyplíst jak sviňák. A nebo to bude hlídat nějaký ten potvor, protože si pravděpodobně ten drakokořen drtí a pak si z něj tam dělá jointíky, kdo ví. Ale měl by to být, o, tak to není tak daleko. To zní podezřele jednoduše, ale tak přece jenom je to jenom saj... Oh, kurva, co to vidím. Všimněte si, jak ten jeden z nich je super černý, než bych chtěl být rasistický do prdele, ale tak prostě poznáte utopence. Moment. Jo, jasný, ostatní jsou sajraneři. To jsou teda opravdový svině, protože to jsou patnáctky. To jsou mladý patnáctky, ale aspoň jsou za ně velký expy, když je správně obhospodaříte. That's what he said. Tak, dělej, kurva. Já nevím, proč teď si na boju, když to není povinný, asi pravděpodobně mám nějaký chtíč po... Aha, utopenec je tady větší kunda než sajraneři, on má 18, ty vole! Kurva! 18ka ta už umírá do těla, o tom jako žádná. Na vida. A počkej, ty sviňáku, zůstaň. Chodnej. Není nad odpolední poleženíčko, co ty zmrde, akorát, že jemu se zrovna moc nevyplatilo. Tak. Tohle to samozřejmě pečlivě seberem, pak to rozdrtíme na prášek a prodáme to někomu, komu nakecáme, že je to fistech. Drogový biznis, ty vole. Jako podnikatelský půdy se ve mně prostě nezapřou, no, co k tomu říct. Tak, ještě jednu vlaštovku na doléčení. Kde ten drakokořen? Schválně, jestli tady číhá nějaký nebezpečenství, nebo jestli to tady bude jen tak růst někde. Počkej, neprošel jsem to už? Ne. Jsou houby, já hledám něco specifičtějšího, ale co to tady máme? No jistě, že jo. Gulové level 2, o božínku. Tu podivu je nedám na jednu ránu s rychlým úderem, to je hlava odletěla. Dělej kurva. Koukám, že někdo asi pravděpodobně už si šel pro svoji věštbu, akorát to trošku posral. A tady seš ty zmrdě. Čekáme, či díky němu stařec zobaczy přišlošť. No, to je... To je opravdová otázka, protože je celkem jasný, že, nebo takhle, to jste mohli vidět už v zadání toho questu, že za tenhle ten úkol není slíbená žádná odměna, žádný zkušenosti, nebo zkušenosti možná, když byste na to šli na druhém levelu, ale není jsou za to žádný peníze a zkušenosti za to už taky nedostanem, páč je to prošedivělejší než, prakticky už skoro než Geralt, sorry Geralte, ale ty vole, táhne ti na stovku, co ti mám říct k tomu. Takže tady vlastně jediný důvod tady toho sidequestu je ten jeho samotný příběh, nebo cokoliv, co nám může ten staroušek říct. To, co zatím ze sebe vybloktal, to nebylo úplně... To bylo určitě z nějaký Marigoldový ty vole pověsti. No i když to asi ne. Kdyby to bylo od Marigolda, tak by nám vyvěštil to, že nás měli v oběsit a Marigold tam hodil 360 no-scope s lukem a přestřelil na 250 metrů to lanko nebo tak něco a přitom ještě vojel 3 sedlačky. Ale s drakokořenem, když se tady pořádně nahulí. O, jesteście s povrotem. Mám to, co prosiłeś.
Dziękuję. Dajcie mi chwilę. O tom přesně mluvím. Widzę wilka. Brnie przed siebie, do samotnej wieży, na przekór zamieci. Podąża śladem jaskółki, ale jaskółka nie słucha wycia wilka. Przybuje wysoko, wysoko! Wie, że to jej ostatni lot! Estuadesse, tak będzie! Wypatruj znaków! Świat umrze wśród mrozu i odrodzi się wraz z nowym słońcem. Odrodzi się ze starszej krwi, z hen i haer, z zasianego ziarna. Przepowiednia i tliny. Zostawcie mnie samego, idźcie już. Itlinino proroctví je známý, to bylo vlastně hnedka, no samozřejmě v knížkách a potom i v první hře, celkově ten věčný oheň a to znovu zrození. To byla ta Jakubova vize, pravdě, že přijde velká zima, svět se obrodí až příchodem nového slunce nebo plamene. Co to tady vidím? Tady ještě něco? Ah, tak to zrovna nabereme, když už tu jsme. Paně, na půlnoc vám droga? A co? Bo gdyby tak, to może byście sprawdzili, czy naszym ludziom się co nie stało. Długo nie wracają. Czym konkretnie mogę pomóc? Niedawno z południa jechała kupiecka karawana. Wynajęli część naszej grupy, żeby im drogę do mostów wskazali. Mieli wrócić wczoraj. No dobrze, rozejrzę się. Tomił, mój brat, ich prowadził. Łebski chłopak, z nim gadajcie, bo reszta to... Fantom na obchodní stezce. Já myslím, že tohle bude ten, možná ten quest na tu velkou potvoru, ale... no tak počkej, můžeme se zrovna podívat, že jo. 23, bude ono. No, bude ono, no tak to necháme bejt, protože samozřejmě je to nad náš level, takže na to si můžeme vysrat. A co pak tu máme dále, vypadá to, myslím, že stihneme ještě tak ten jeden vedlejší úkol, což by mělo být přesně to, co potřebujeme. Promluvit si Striss. Ha! Ach to samozřejmě, kurva, je to jenom rozmluva, ale mohla by být šťavnatá, jak říkám, Triss jsme dlouho neviděli, takže směle do toho. Já navíc, já si nikdy nepamatuju, kde ona bydlí v tom Novigradu, ona tam má takovej svůj příbyteček, samozřejmě nemůže někde jakoby bydlet oficiálně, páč by ji našli lovci čarodějnic a upekli by ji, což není úplně dobrý. Mám jí rád žhavou, ale ne za stolik, OK, takže... Tam musíme, ona by měla být schovaná u nějaké jakožto nájemnice na černo, u nějakého staršího páru. Ty doufám, to bude podobná situace, jako když jsme v jedničce zaklínači vždycky lezli za Šani. Jak tam dole byla ta bába zasraná v tom prvním patře. A jak nás nechtěla nikdy pustit do toho baráku. Občas jste měli štěstí, že po vás chtěla kořeličku, jak jste jí dali kořeličku. Někdy chtěla posraný rukavičky, to jsem jí poslal do Kundy. Ale... Někdy vás pustila, no, záleželo to prostě, ale nejhorší bylo, když vás úplně zrektila jako svině. To fakt byl nářez, jak tam jde prostě 150letá babka vykopla zaklínače ze svého baráku. Ty vole, to jsem chcel. Do té doby, dokud mě to samozřejmě nesralo, protože když už ani na 10. pokus jsem se nebyl schopný dostat dovnitř přes posranou babu. No ty vole, to jsem vážně chcel koblihy. Takže tohle to... Ty kráso! Bodnutím mu odseknout hlavu, to je teda ale novej, to je novej level taktik. Čekej, tyhle ty po mě taky ještě půjdou, že se vůbec ptám, že jo. Dáme mu přes držku pět, tak nedáme. Já bych je rád zmátil pěstma, jenže ty kreténi pokaždý vlastně to ono, vytáhnou zbraň a vy se po ní pak vlastně takhle přerazíte, což je blbý. Tak dělej. No vydá, raz, dva, ještě tady vlastně ten koňopich. Čekej moment, nedávej mi přes držku, hodnej kluk. Tak dobře, tak se jdeme podívat, jaká je tady situace. Tak? Do kogo? Do Triss. Ja jej od razu mówiłam, żadnych mężczyzn, żadnych zwierząt, to porządny dom jest. Spokojnie, na pewno nie zostanę tu długo. Tak tohle to s panem domácím šlo mnohem rychleji, než jsem čekal, dejte mi vteřinku, asi jenom musím hodit
meditando, ať se mi doplně elixíry, já na to pak po každý zapomenu, páč jsem retard. Tak. Jo, tak žádný chlapy a zvířata. No tak jako, chlap jsem a zvíře, to se ještě uvidí podle toho. Ne, na tadyhle to mě neoklame, že tady něco studuje. Tohle to je totiž bait, tohle je návnada jako svině. Tak, Geralt? Spojíš se s dobylem. Kompresia artefaktová. Ta figurka to zaklęty člověk. Máš zamiar go odczarować? Oczywiście. Ktokolwiek zaczarował tego nieszczęśnika, na pewno już o nim zapomniał. Ty kraso! Počkej, tohle to jsme koupili. Tuhle tu sošku totiž, tu jsme koupili, nebo buď koupili, nebo našli v tom Aera něco masově, prostě v tom čarodějovi, který rád dělal sejrečky. Takový zakladatel olomouckých sirečků, akorát v trošku alternativním smradlavém stylu. No a artefaktová kompres, no to jo, do toho se stalo přece Triss v druhém díle Zaklínače, jak oni z ní udělali tu figurku. A potom vlastně až teprve ve třetí kapitole jí tam znovu odčarovali. Wygląda na szlachcica. Może rzeczywiście nim jest. Chodź za mną. Nie mogę tutaj odprawić rytuału. Wszystko przygotowane. Bierzmy się do roboty. Spróbujmy odczarować tę figurkę. To chyba szlachcic. Przygotuj się. Nie wiadomo, kim jest naprawdę. Inalanda onareis. Koral! Nie! Wszystko ci wytłacz! Koral? Nawet nie spojrzałem na tę dziewkę! Liczysz się tylko ty! Ejże! Ty nie jesteś Koral! Sukub! Mara! Gdzie ja jestem? Jak się nazywasz? Jesteśmy w Nowigradzie. Mówi ci to coś? W Nowigradzie? Ostatnie co pamiętam, to Oxenfurt i wściekłą Koral. Jak może wymagać wierności, gdy sama puszcza się jak... No jak... Jak ten latawiec. Rzeczy samej. Pcia krew. Czuję się, jakby mnie zdeptało stado krów. Nie wiem, co mi zrobiła, ale widzę, że wyratowaliście mnie z opresji. Macie tu. O. Zabawcie się na mieście. Gust Koral znacznie pogorszył się od czasów, kiedy z nią sypiałeś. No chodź, nasz dobroczyńca poradzi sobie sam. Dobrý no, tak jsme odčarovali někoho, kdo tady využíval trošku lechtivých služeb, až mu to nakonec čuráka zamotalo do sošky. Tak jo, dobrý, ok, děcka, tady máte, dnes máte tady další, jak bych to nazval, jo, jasně, dnešní rada Sagraelem je taková, že byste pravděpodobně neměli strkat penis do sukup, protože vás občas zaklejou, páč jsou, jako... Jak on říkal, jak může toho po mně chtít, abych byl věrný, když ona sama je, no, víte co, trošku, řekněme, povolná stehna, tak to je prakticky normální, to je kvůli tomu, že to je ženská, nebo ještě líp sukuba, což je prakticky něco jako ženská, akorát dvojnásobně. Feministka, extrémní feministka, to je přesně sukuba, tak. A jak jsme na tom s časem, jestli tady ještě stihneme dobrovolník, aby jsme ještě mohli dát, a ono to víceméně bude všechno, protože tohle je Gwind, tohle je na velký levely, černá perla je na Skellige, ponice tohle, no tohle to je Novigrad, ale my dáme asi dobrovolníka, i když dobrovolník to je jenom taková jednohubka, co je kurva to ponice ke klubku, já si to totiž nepamatuju, to je, moment, já si to přečtu, kurva to není ono, tady.
Když se nějaký čas zdržoval na odkrojku, což je ta nejhorší nechválně proslulá chudinská čtvrť v celém Novigradu, dostal zaklínač zakázku na jakéhosi netvora, který pod rouškou tmy páchal děsivé vraždy. Aha, v té době ještě neměl nejmenší tušení, že jeho příběh, který začal ve stokách, nakonec dovede až do luxusního panského sídla. Kurva, jak je možný, že si zrovna tohle nepamatuju, že bych to možná neudělal na hlavní postavě. To jsou věci? No tak kurva! Tak moment, jdeme se podívat, to mě teda docela teďko interesuje. No a uvidíme, jestli si rozpomenu nebo ne. Ale tak jako tak to dokončíme, protože to je zakázka. No to je teda divný, že to není označený jakožto zakázka. Ono je pravda, že někdy ne všechny vlastně, jako všechny zakázky končí nějakým tím netvorákem, který je jakože boss fight, jasně. Ale pak jsou dokonce i právě takhle vedlejšáky, který se tvářejí jako vedlejšáky, ale nakonec se na jejich konci taky může ukázat nějaký netvorák jakožto boss fight. Ty vole, tak pama... Já vám nevím, no to je jedno. Nelubíme to Wuchangów. Já v sprawie ogłoszenia, ponoć szukacie kogoś, kto pozbędzie się potwora. A tak, nadzorca Lundię wywiesił. Jakaś bestia nawiedza przedmieścia i morduje ludzi. Strach wyjść z domu po zmroku. Mam zamiar zapolować na tego potwora. To musisz się pośpieszyć, bo ktoś już się zgłosił. A jo! Jo, już się pamatuję, dobry. Kto przyjął to zlecenie? Nie widziałem tego człowieka. Powiedzieli mi tylko, że znalazł się jakiś śmiałek. Ktoś widział potwora na własne oczy? Nie, tylko ciała. Bestia zawsze pojawia się w nocy i wybiera sobie samotne ofiary. Kiedy znaleźliście ostatnią ofiarę? Wczoraj w nocy zginął Hubert. Żebrak, ale porządny. Pozwalałem mu od czasu do czasu nocować w szopie. O, tam, po prawej. Eustachy jeszcze nie przyjechał po zwłoki. Leżą, gdzie je znalazłem. Dzięki, bywaj. Okej. Máme tady ještě někoho, kdo přijal tu zakázku. To mi připomíná, ty vole, kolikrát ještě já za tuhle tu Let's Play sérii řeknu, to mi připomíná a potom nějaký dojemný příběh. Vole, já budu mít fakt nostalgii jako svině tady v tom třetím zaklínači na předchozí dva díly a možná i na nějaký jináčí hry, takže sorry. Ale myslím si, že občas, když na něco narazím nebo něco mi přijde podobný nebo jako narážka, tak ty z vás, kteří hráli jedničku, dvojku, nebo ji sledovali u mě, nebo u kohokoliv jiného, prostě jednoduše oni mají povědomí, tak by mohli se mnou souhlasit, třeba byste do komentářů mohli napsat, jasně pičo, vím přesně o čem mluvíš, to je, ty vole, úplnej von, ne asi ten quest, ha, jasný. No protože tohle mi připomíná, že nějaký statečný trouba, to je, když vás v prvním zaklínači zavřeli do té šatlavy, a vy jste tam museli potom bojovat s tím kuroliškem a jak ten kretén řekl, že ho porazí, ne, ten špekmajster a buď z toho mohli vyklepnout v pěstním souboji, nebo se nechat vyklepnout a pak najít jeho mrtvolu. Vysanu z něho krev, kde spal. Vampír nižší. No ale jakmile je vysátá krev, tak je to celkem jednoduchý. To lidská krev. Potvor byl ranný. Aha. To není strop Garkaina ani Fledera. A więc Ekima. Ekimara! To jsou velký mrtky, to jsou velký hnusný svině. Ale vypadá to, že to je tady krev potvory prej, no tak to znamená, že už tady někdo asi pravděpodobně statečný idiot. Vypadá na to, že byl oslabený i skradal se na břeže. Pan statečný idiot, zdá se, docela jí asi pustil žilou, to je překvapivý. Tak, co to tu máme? A heleme se, někdo umí plavat. Tutaj končí se trop, pošukám sladu po druhé straně. No tak to v tom případě skáčeme na druhou stranu. Uzavřeme to rovnou teďko, tuhle zakázku, nebo tady tenhle vedlejšák. Ať už na druhé straně bude, co bude tady v mlejně, že jo? Jasně, že jo. Ideální místo na schovávání potvoru. Pokud máte zaklínačskou hru a něco tam nestraší ve mlejně, nebo nějaký pořádný RPGčko s netvorama, tak to prostě něco tomu schází, to musí být, to je povinný. No, že by? Aha, on už se tady někdo... Kopak to máme? No do prdele! Jestli on to není Lambert! Ty vole, Lamberte, kurva, co ty tady? Já myslím, že máš hledat trošku, nebo takhle, já myslím, že cestuješ na jináčí stě.
Witaj, Lambert. Dobrze cię widzieć, wilku. Postanowiłeś polować w Nowigradzie? Nigdy nie lubiłeś tego miasta. Dalej go nie lubię, ale mam tu sprawę do załatwienia. Ta twoja sprawa do załatwienia to coś, w czym mógłbym ci pomóc? Być może, ale pomówimy o tym później. Chodź odebrać nagrodę, śpieszy mi się trochę. Powiedzmy, że należy ci się połowa, jak stracę. Chodźmy. I co? A jak myślisz? Zrobiliśmy, co do nas należało. Czas na zapłatę. Poczekajcie. Pójdę do nadzorcy i przyniosę nagrodę. Sami sobie poradzimy. Lepiej nie opuszczaj posterunku. Co racja, to racja. Wchodźcie. Pozbyliśmy się potwora z doków i przyszliśmy po nagrodę. Wiedźmini? Odkąd to podróżujecie parami? Na samotnego Wiedźmina czyhają rozliczne niebezpieczeństwa, na przykład bandyci. Radzę spuścić stonu. Mów, gdzie znajdę Bertrama Taulera. Kogo? Zaufaj mi, Geralt, to ważne. Muszę się czegoś dowiedzieć. Nie znam żadnego Taulera. Bierzcie pieniądze za potwora i wypierdalać, zanim się zdenerwuje. Gdzie jest Bertram Tauler? Pytam po raz ostatni! Straże! Do ciemnicy z nimi! Haha! A prosím tě, Lamberte, kurva! A bože, jasně, že jo. Lambert si zase utíká za zábavou a já bych tady sekal, ty vole. No tak dobře, no. Řezničina, tak jo, OK. Ne, že bych si stěžoval, jenom říkám, ty vole, že možná by Lambert mohl něco pípnout předtím, než se začne ohánět tady. Tak jo. Co jsi říkal, chytnul si ho? Więcej z ním kłopotu niż z Ekimą. Tauler zniknął, przysięgam. Inni też, wiem tylko co z Wien. Zatem co z Wien? Teraz cięgiem pije w siedmiu kotach. No widzisz. Oszalałeś? Co ty wyprawiasz? Wszystko ci wytłumaczę. Zaraz zjawi się tu więcej strażników. Chodźmy stąd, spotkamy się w siedmiu kotach i tam ci wszystko opowiem. W karczmie, w której przysiaduje Wien? Tak, do zobaczenia. Lambert tady provede zakázku na Ikimaru jenom jakožto krytí, aby se dostal tady k tomu zadavateli té zakázky, který má informace o jakomsi, jak se jmenoval, kurva, já nevím, vypadlo mi to jméno, ale ty vole, možná trošku vysvětlení by úplně totálně neuškodilo Lamberte, víš, ale no dobře, tak jo, měli bychom si s ním pokecat ještě u sedmi koček. Normálně bych to tady už zapíchnul, ale kurva, sper to pes. Normálně doběhneme a aspoň se dozvíme, o co sakra jde, protože pokud si pamatuju, tak pak se tady ten úkol posouvá na Skellige možná, nebo a jo, možná jo. I když možná taky ne, já nevím. Ale vím, že tady to rozhodně nekončí, takže se aspoň dozvíme, o co přesně jde a budeme potom vědět, s čím pracovat v nějakých příštích částech, kdy tady ten quest dokončíme, protože teďko to bych řekl, že teďko to asi už vůbec nebude. Teraz czas na wyjaśnienia. Dlaczego zabiłeś Lunda i o co w tym wszystkim chodzi? Wolisz krótką czy długą wersję? Wolę zwięzłą wersję. Kiedyś miałem przyjaciela. Nazywał się Aiden i był wiedźminem ze szkoły Kota. Jakiś czas temu Aiden przyjął zlecenie na odczarowanie książęcej córki. W grę wchodziła polityka, no i niechęć do szkoły Kota. Zapracowali sobie na nienawiść. W gruncie rzeczy stali się najemnymi zabójcami.
Aiden taki nie był. W każdym razie na dworze księcia znaleźli się tacy, którzy woleliby, żeby nie doszło do odczarowania pierworodnej. Banda wyszkolonych zabójców zaskoczyła Aidena i go zamordowała. Wśród nich był nasz nadzorca. A Bertrand Tauler? Dowodził zabójcę. I to on zadał śmiertelny cios. Przykro mi z powodu twojego przyjaciela. Nie potrzebuję współczucia, tylko twojej pomocy. Musimy rozmówić się z Wien. Pewnie wypiła już dostatecznie dużo. Chodź. Wien? Czego chcecie? Chcemy zobaczyć się z Bertramem Taulerem. A czemu miałabym wam pomóc? Mojemu przyjacielowi bardzo na tym zależy. A co ja będę z tego miała? Na początek zapłacę za twoje piwo, a potem zobaczymy, jak cenne są twoje informacje. Należałam do Hansa Taulera, ale kiedy to było? Wypadłam z obiegu i nie wiem, gdzie go szukać. A poza tym, on już nie trzyma z dawnymi kamratami. Na mieście mówią, że się zmienił. Tak słyszałam. Kto jeszcze należał do bandy Taulera? Prócz mnie? Selize, Hammond i Lund. Ale oni rozeszli się na wszystkie strony świata. Selize do Tretogoru, a Mont na Skellige, a Lund... Lund nie żyje. Trafiła kosa na kamień. No to musicie gadać z Hammondem lub Selize. Jesteś zadowolony? Jeśli ona nic nie wie, musimy pogadać z Hammondem i Selize. Nie szukajcie Taulera. Jeśli zorientuje się, że depczecie mu po piętach, zabije was bez mrugnięcia okiem. Zobaczymy. Zaś co do ciebie? Nie, Lambert. Rację. Lepiej ją tak zostawić. A moje pieniądze? Skurwysyny. Musisz mi pomóc, Geralt. Najlepiej będzie, jeśli się rozdzielimy. Płyń na Skellige i przyciśnij Hammonda. Ja pojadę do Tretogoru i spotkam się z Selize. Gdzie spotkamy się po powrocie? W karczmie nigdzie. Ruszam w drogę. Powodzenia. Tož to jsme měli jenom takový krátký setkání tady s Lambertem a jeho cestou za pomstou. Nicméně, jak říkám, no, musíme pokračovat na Skellige, aby jsme mohli tenhle vedlejší úkol dokončit. Ale na Skellige popluju až potom, co dodělám vlastně všechny hlavní úkoly tady v Novigradu, aby jsme to měli hezky postupně, to přecházení z těch jednotlivých lokací za tím hlavním úkolem. Každopádně tady to teda pro dnešek zapíchneme, jako vždycky díky moc za vaši pozornost. A za sledování tady toho videa. Vpravo nahoře, jako vždycky, máte Zaklínač 3 divoký hon playlist tlačítko, kde najdete všechny epizody celý týhle Let's Play série, hru dohranou od začátku až do konce, část po části. Ještě v popisku pod videem je jako vždy odkaz hnedka nahoře na herní obchod X-Zone, kde můžete pořídit jakýkoliv hry, jak na PCčko, tak na konzole, a z toho vždycky mám pár procent provizi, která mi hodně pomáhá, abych mohl tady ten kanál držet takhle aktivní. Takže díky moc za jakoukoliv zakoupenou hru, je to velká podpora pro mě. Jinak ještě v popisku je i facebooková stránka pro všechny informace, videa a upozornění na live streamy a nějaký ten odkaz na obchod, kde můžete pořídit trička s mýma motivama, pokud máte chuť na něco trošku hováckýho na sebe. Díky moc za jakoukoliv podporu a za sledování. Nezapomeňte, že každý z nás je jak trošku hovado. Příště už teda máme hlavní dílovou linku před náma, protože dneska, teda poslední tři epizody, tuhle a poslední dvě epizody, jsme ty vedlejšáky pěkně prosekali, takže příště už nás čeká normálně zase hlavní linka. Díky moc a nazdár!